Dobrý den, vítejte v obci Nová Ves, která je součástí obce Hradečno, a odkud vám přináším jedinečnou nabídku prodeje rodinného domu, který se nachází na pozemku o rozloze 1286 metrů čtverečních. Jmenuji se Petr Čížek a půjdeme se na dům společně podívat. Dům byl koloudován v roce 2020 a jedná se o montovanou dřevostavbu, která svými tepelně izolačními vlastnostmi splňuje ty nejvyšší požadavky moderního úsporného rodinného bydlení. Dispozice domu je 6+KK se zimní zahradou a zahradním domkem. Hlavní vstup do domu je ze západní strany, kdy se vstupuje do prostorné předsíně. Z předsíně je vstup do hlavní obytné místnosti domu s kuchyňským koutem, kterému dominuje krb a schodiště s dřevěnými a hliníkovými prvky, které vás přivede do druhého nadzemního podlaží domu, ale nebudeme předbíhat. Z obývacího pokoje je vstup do prostorné zimní zahrady, která byla vybudována tak, aby propojila celý prostor s přilehlou zahradou. V přízemí domu se dále nachází hostinský pokoj, koupelna s vanou, umyvadly a toaletou. Dále je zde technická místnost a nechybí klimatizovaná místnost pro domácí tvoření. Po schodišti z obývacího pokoje vystoupáme do druhého nadzemního podlaží, kde se nachází prostorná chodba, ze které je vstup do třech ložnic. Z nichž dvě ložnice mají lodži s výhledem do zahrady. Nechybí zde šatna a prostorná koupelna s toaletou, vanou a dvěma umyvadly. Vytápění domu je řešeno teplovodním podlahovým vytápěním, jehož zdrojem je elektrokotel. V koupelnách jsou navíc instalovány elektrické topné rohože a ohřev vody zajišťuje elektrický boiler. Dům je vytápěný také krbem, který se nachází v obývacím pokoji, a teplý vzduch je rozvedený do všech ložnic v domě, takže provoz je opravdu ekonomický. Pozemek domu je zatravněný a svou velikostí a orientací nabízí celou řadu možností pro vlastní seberealizaci a můžete zde vytvořit jak odpočinkové, tak užitkové plochy. Nechybí dostatek prostoru pro garáž, užitnou zahradu, okrasnou zahradu, ale i bazén či přírodní biotop. To už je na vás. Na uskladnění všeho potřebného na zahradu a práci s tím spojenou uložíte do zahradního domku, který se nachází na jižní straně rodinného domu. V obci je základní občanská vybavenost. Obecní úřad, hospoda, obchod, autobusová zastávka s dobrým spojením do Slaného je vzdálena asi 100 metrů od domu. Větší nákupy zajistíte ve Slaném, Kladně či Praze. Město Slaný je v dojezdové vzdálenosti do 10 minut, Kladno 8 minut a Praha po dálnici D6 do 20 minut. Hradečno je obklopeno přírodou. Na západní straně jsou rozlehlé lesy, které jsou protkány lesními cestami, vhodné pro procházky, běhání i cyklistiku. V okolí naleznete celou řadu turistických cílů, zkrátka ideální místo pro milovníky klidu a přírody. Pokud vás nabídka tohoto domu zaujala, neváhejte mě kontaktovat a domluvíme se na prohlídce. Pokud vás zaujala prezentace nemovitostí, tak jak dělám já, kontaktujte mě také, jelikož i vy a vaše nemovitosti zasloužíte nejlepší realitní servis. Přeji vám hezký den a těším se na viděnou.